Ahoj, toto je moje úplně první video na mojem YouTube kanále a já doufám, že se toto video bude líbit. Jo, a mimochodem ještě předem se vám omlouvám, že nemám žádný panáčky, takže budu používat jenom jednu vílu. Já jsem měla 2 víly, ale ty jsou někde v prčicích, takže jednu ještě vílu a ta je někde v prčicích, takže prostě takže bude jenom jedna víla, i když jsem to fakt měla naplánovaný si jednou 2 vílama. No a takže asi zatím ahoj a jdeme na to video. Jo, potřebovala by jsem nějaké stádo. Jsem moc oslabená. Nesvládnu to sama s vlky a tak. Může mi cokoliv napadnout. Ať to jsou medvědi, vlci. Půjdu hledat. Ale žiju jenom na takovém malém ostrově. Jo, Bůh ví, jestli tady nějaké stádo je. Mezi tím u jednoho stáda. Au. Co? Co ti je, Mary? Nic, jenom mě strašně bolí břicho. Jo, tak kdyby stačila zarodit, tak to okamžitě řekni. Jo, dobře. Někdo přichází. Tamhle je nějaké stádo koní. Honem za nimi. Kdo jsi a co tady chceš? O co já tady chci? Chci, aby se mohla do vašeho stáda. Tak jo, jasně, přátel se tu. A vítej ve našem stádě. Dobře. Tamhle je někdo a vypadá docela hezky. Půjdu za ním a spřátelím se. Ahoj. Ahoj, ty jsi tady nová? Jo, jasně, jak se jmenuješ? Jak se jmenujeme? Jmenujíš se Fialka. Mimochodem, protože mám takový fialový korálky. Jo, aha, já se jmenuji Rebelka. Moc hezké jméno. Tvoje taky. Asi budu rodit. Stádo, Mary začíná rodit. Rebelko, pojď sem. Promiň, už musím jít. Jo, tak to nevadí. Ahoj. Moc přátel tady asi mít nebudu. No, co je, šéfe? Mary začíná rodit, už jsem to jednou říkal, ježíš. No jo. Tak co mám dělat? No prostě ty budeš teď hlídat stádo. Musím jí s tím pomoct. Dobře. O hodinu později. Tak, ty jsi to zvládala. Vážně? Ano. Neboj, počkej, já ti pomůžu. Tati.
bude jmenovat? Bude se jmenovat mašlička. Počkej chvíli. Tady je něco na zemi. Mám nápad. Tak. Místo se pletela. Proto se bude jmenovat mašlička. Tak jo. Už Mary porodila. Šéfe. Co je to? Jo. Už Mary porodila, můžu se kouknout na hříbě? Jasně. To je tak krásné. To je dobrý. Jo, já bych chtěla tak nějakého koně divokého. Tamhle nějaké stádo zrovna. Honam. Au. Víla. Honam, utečte. Honam, vezmi ji sebou, já si nějak poradím. Dobře. To ne, a mě jako chytijou. Sakra, je to tu. A je tady ta víla přímo přede mnou. A mám tě. Počkejte, moje kamarádka tam zůstala. Tak jo, díky, ještě pro ní. Ta nová holka tam. Tak běž, dělej. Fialko. Tak, a mám tě. Tak pojď. Měla jsem strach. Nevěděla jsem, kam mě to vede, ale jedno jsem říct mohla. S Bohem stádu a s Bohem kamarádko. Pak mě naložila do přepravníku. Zavřeli mě tam. No a pak jsme odejeli do stájí. Jo, tam spoustu švihlých koní. Radši jsem se s nima nekamarádila. Pojď, sem dám ti tu uzdu, pojď. Tak to se opovaž na mě šáhnout, sundám si sama. Tak ty si ji sundala sama, no, budu si na tebe muset dávat pozor. Pohled fialky. Pokračování příště.